Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde se opět seznámíme s novým písmenem. Čím začneme? Začneme tady stránkou Spoznáváme abecedu, kterou zvládáte samostatně. Prosím, objevte název nového písmene samostatně, přerušte k tomu video a potom se vraťte, porovnáme řešení a budeme ještě pokračovat. Máte hotovo, tak nyní vypracuji i já. Vybírám si zelenou pastelku a tady jsou trojúhelníky prázdné, nevybarvené, takže ty já budu vybarvovat. A objevuje se mi, co se mi to tady vlastně objevuje? Hele, to vypadá jako fazole že jo, lusk fazole. Mhm. Takže slovo fazole začíná na F, a tady si vybírám jinou pastelku, a ty trojuhelníky už jsou vybarvené, a objeví se mi to písmeno, které tam máme. Jo, ještě tady kousíček, jo, je to ono. A ještě tady kousíček. Fajn. Takže toto nové písmeno je písmeno F. Takže strana je nadepsaná F1. A podíváme se ještě na další cvičení, kde budeme objevovat obrázky, jejichž názvy začínají také na F. Takže, co to je? Něco s dírkama? No, hudebníci poznali hnedka, jasný. Máme tu flétnu, flétna. Mhm. Další. Ale aha. Jo, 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 už to taky říkáte dobře fén na vlasy na vysoušení vlasů. Tak a další. Aha, někdo říkáte, že to je nějaký zvíře, ale to je zvíře, ale jaké? Na f to musí začínat. ne by bylo Kdo znát? Ano, už to tam slyším, výborně. To je Fredka. Takže co tady bylo? Fen, Fredka, Fazole a Flétna. Takže to jsou slova, která začínají na F, které, když si vyberete těchto pár součástek ze stavebnice Roto Abeceda, tak takhle velice jednoduše sestavíte písmeno F a můžete ho klidně vymodelovat anebo sestavit z jiné stavebnice. Tak s čím jsme se dnes seznámili? S písmenem F. Výborně. A budeme pokračovat v dalších cvičeních.